Černý souboj sváděli od počátku České Budějovice a Uherské Hradiště. Seidl v 6. minutě měl možnost zčeřit, poklid vyrovnané hry, ale chyběla mu rychlost. Co se však nepodařilo na poprvé, vyšlo po druhé a v 8. minutě už Seidl věděl, co s přihrávkou 0-1. 6 minut před koncem prvního poločasu Karel Vácha hlavou ukončil naděje domácích na rovnocenný souboj. Bylo to 0-2, přišla změna stran a Jan Seidl v 48. minutě upravil na 0-3. 3 minuty před koncem zápasu ukázal Martin Volgemut domácím, že na úspěch v první lize je třeba dávat i góly. A bylo to na závěr 0-4.